Ahoj, já se jmenuji Monika a v následujících 15 minutách se spolu prodýcháme, rozhýbáme a zacvičíme si trochu jógy. Začneme tím, že si sedneme na kolena, najdeme svůj střed a nadechneme se zhluboka od kostrče, obratel po obratli, až kam si vzhůru nad hlavou. Potom spustíme ruce dolů, stáhneme ramena od uší a položíme si pravou ruku na levou stranu hlavy. S výdechem zatlačíme dlaň do temene, vydechneme, přitáhneme bradu k hrudníku. Potom proměníme strany, položíme si levou ruku na pravou stranu hlavy a ukloníme se nalevo. S výdechem zatlačíme dlaň do temene, přitáhneme bradu k hrudníku. Potom ruce rozpojíme, vytáhneme vzhůru k nebi, spojíme dlaně k modlitbě a pošleme dolů k srdci do samastítí. S nádechem vytáhneme ruce ještě jednou vzhůru, propleteme nad hlavou a zatlačíme ramena dozadu od uší. Stáhneme lopatky, potom ruce rozpojíme a spojíme dlaně za zády. Otevřeme hrudník, zhluboka se nadechneme. Potom ruce rozpojíme, položíme si levou ruku vedle těla a předkloníme se na levou stranu. Pravá ruka jde vzhůru, otevřeme hrudník a s výdechem strany proměníme. Překulíme se levou rukou přes tělo zpátky na levou stranu. Podíváme se nahoru k nebi. S výdechem se překulíme pravou rukou napravo. Potom se vytáhneme zpátky vzhůru. Chytíme se levou dlaní za levý kotník, vytáhneme se vzhůru, zakloníme se, otevřeme hrudník a potom se přetočíme na druhou stranu. Chytíme se stejně tak i za druhý kotník. Potom se vrátíme zpátky do středu, prokroužíme ramena nejdřív dozadu a pak i dopředu. Přesuneme se do pozice stolu. Vytáhneme sedací kosti i hlavu vzhůru k nebi, vyhrbíme se v zádech do pozice krávy. Potom se podíváme na stehna, stáhneme pupík k páteři v pozici kočky. Hýbeme se s vlastním dechem, nádech kráva, výdech kočka. Zahýbeme páteří ze strany na stranu. Potom prokroužíme zápěstí, kyčle. Kroužky děláme tak velké, jak je nám to příjemné, jak to zrovna potřebujeme. S výdechem zatlačíme prsty u nohou do podložky a vytáhneme se do naší první střechy. Pokud chcete, můžete si přešlápnout ze špičky na patu, najděte délku v páteři. Hlava je v prodloužení s krční páteří a potom doputujte chodidly až k přední straně podložky. Chyťte se protilehlou dlaní za protilehlý loket a zhoupněte se ze strany na stranu. Nechte hlavu klesnout, potom se zhoupněte ze předu dozadu, najděte délku v páteři. Potom položte levou ruku do podložky a pravou zneste vzhůru k nebi. Pokrčte levé koleno, otevřete hrudník a podívejte se za svou dlaní. S výdechem proměníme strany. Ještě jednou se vrátíme na stranu pravou, podíváme se za svou dlaní vzhůru k nebi. A naposledy se otočíme nalevo. Vydechněte, uvolněte torzo a s nádechem obratel po obratli postupně doputujte vzhůru do pozice hory.
Prokroužíme ramena a potom spojíme dlaně za zády. Otevřeme hrudník, podíváme se vzhůru k nebi. S výdechem dlaně rozpojíme. Vytáhneme ruce vzhůru k nebi, pokrčíme lokty do kaktusu, otevřeme hrudník ještě trochu víc. S výdechem se svěsíme dolů do hlubokého předklonu. Potom pokrčíme kolena a odkročíme si do prkna. Nádech, připravíme se, pokrčíme lokty, čaturanga. Vytáhneme se do kobry nebo psa hlavou nahoru. Zakloníme hlavu a přitáhneme chodidla. Potom zatlačíme prsty u nohou do podložky, vytáhneme sedací kosti vzhůru k nebi do střechy. Pošleme pravou nohu vzhůru k nebi, potom pokrčíme koleno a přitáhneme k hrudníku. A opatrně provlékneme pravou nohu prostorem pod tělem, tak aby se dostala až na levou stranu podložky. Vytáhneme levou ruku vzhůru k nebi, jsme v bočním prkně. S výdechem pošleme levou ruku zpátky dolů k zemi a potom orámujeme chodidlo oběma dlaněma. Vytáhneme se vzhůru do vysokého výpadu, spojíme ruce nad hlavou, otevřeme hrudník. Možná se nadneseme kolenem nahoru a dolů. Potom ruce rozpojíme a zhoupneme kolem těla. Až vzhůru pokrčíme lokty, otevřeme hrudník ještě jednou, zhoupneme ruce kolem těla. Spojíme ještě jednou a zapustíme levé koleno do podložky. Potom orámujeme chodidlo oběma dlaněma a vytáhneme pravou ruku vzhůru k nebi do twistu. Vrátíme pravou ruku zpátky dolů a narovnáme pravou nohu před tělo. Najdeme délku v páteři a spustíme se dolů. S nádechem pokrčíme koleno, otevřeme hrudník. S výdechem ještě jednou narovnáme pravou nohu, přitáhneme se hlavou ke kolenu. Potom zpátky pokrčíme pravé koleno, levé vzneseme vzhůru, zpátky do vysokého výpadu, spojíme ruce nad hlavou, dáme váhu na pravé chodidlo, zvedneme levé chodidlo vzhůru k nebi a pokusíme se najít balans bojovníku číslo 3. Ruce mohou být před nebo za tělem, potom přitáhneme levé chodidlo zpátky k pravému a přitáhneme si levé koleno k hrudníku. Prokroužíme kotník. Chytíme si chodidlo oběma dlaněma a narovnáme levou nohu před tělem. S výdechem zpátky pokrčíme. Obě nohy jsou v podložce, můžeme se zhoupnout ze strany na stranu. Najít organický pohyb v páteři, s nádechem se vytáhneme, pokrčíme lokty do kaktusu, s výdechem klesáme zpátky dolů do hlubokého předklonu. Potom pokrčíme kolena a odskočíme nebo odkročíme do prkna, připravíme se k čaturanze. Nádech, otevřeme hrudník v kobře nebo psovi hlavou nahoru, výdech, pošleme sedací kosti k nebi, do psa hlavou dolů. Potom pošleme levou nohou vzhůru k nebi, přitáhneme koleno k hrudníku a potom prostrčíme prostorem pod tělem. Vytáhneme pravou ruku vzhůru k nebi a podíváme se za ní. S výdechem vrátíme pravou ruku zpátky do podložky, levé koleno přitáhneme k hrudníku a potom orámujeme levé chodidlo dlaněmi. Vytáhneme se do vysokého výpadu, ruce spojíme nad hlavou a otevřeme hrudník. Můžeme se zhoupnout v koleni znovu nahoru a dolů, najít pružnost. Potom prokroužíme ruce kolem těla dolů a nahoru, pokrčíme lokty do kaktusu, ještě jednou prokroužíme ruce kolem těla, spojíme nad hlavou a zapustíme pravé koleno do podložky. Odložíme si pravou dlaň vedle levého chodidla a vytáhneme levou ruku vzhůru k nebi, podíváme se za ní, jsme v twistu. Výdech, vrátíme levou dlaň do podložky a narovnáme levou nohu před tělem, najdeme délku v páteři a spustíme čelo dolů ke koleni. Nádech, pokrčíme koleno, otevřeme hrudník.
Výdech, narovnáme nohu před tělem, spustíme se za ní. Hýbeme se s vlastním dechem, nádech, otevřeme hrudník, pokrčíme koleno. Výdech, ještě jednou narovnáme nohu před tělem. Potom zvedneme pravé koleno zpátky do vysokého výpadu, spojíme ruce nad hlavou, otevřeme ještě jednou hrudník, přeneseme váhu na levé chodidlo a přesuneme se ještě jednou do bojovníka číslo 3. Potom přitáhneme pravé koleno hrudníku, prokroužíme kotník. Potom chytíme pravé chodidlo oběma dlaněma a narovnáme nohu před tělem. Pokrčíme koleno zpátky, vytáhneme obě ruce vzhůru k nebi a potom se svěsíme dolů do hlubokého předklonu. Doputujeme dlaněmi až na přední stranu podložky do prkna. Pokrčíme lokty, výdech chaturanga. Nádech, otevřeme hrudník v kobře, výdech, pošleme hrudník dolů do podložky, roztáhneme ruce na šířku podložky a ještě jednou znovu zatlačíme do prstů, vytáhneme se do kobry. Podíváme se nejdřív za svým pravým ramenem a potom také za levým. Potom roztáhneme kolena na šířku podložky a položíme se mezi ně do pozice dítěte. Ruce jsou před tělem, aktivně tlačí do podložky. Najdeme délku v páteři, spustíme čelo do podložky, vydechneme. Potom se vrátíme až do pozice kobry. Otevřeme hrudník. Odtlačíme se od země do pozice prkna a potom položíme pravé koleno pod tělo. Spojíme ruce za zády, otevřeme hrudník. Potom najdeme délku v páteři, položíme dlaně před tělo a opatrně klesneme dolů do pozice holuba. S nádechem se vytáhneme zpátky vzhůru, pokrčíme levé koleno a chytíme se pravou dlaní za kotník. Otevřete hrudník, podívejte se za svým pravým ramenem. Můžete přitáhnout chodidlo k hýždi. Potom se odtlačíme do prkna, vytáhneme sedací kosti vzhůru do pozice střechy a opatrně se dostaneme zpátky do pozice prkna. Pokrčíme lokty do chaturangy, vytáhneme hrudník vzhůru k nebi a potom položíme levé koleno pod tělo. Najdeme délku v páteři, nejdřív vytáhneme ruce vzhůru, potom spojíme vzadu za tělem. Otevřeme hrudník, podíváme se k nebi. Potom položíme dlaně před tělo a opatrně svěsíme torzo dolů do pozice holuba. Vydechněte, pošlete tíhu zemi. Potom se opatrně odtlačte zpátky nahoru. Pokrčte pravé koleno a chyťte ho levou dlaní. Podívejte se za svým levým ramenem. Otevřete hrudník. Můžete přitáhnout chodidlo k hýždi. Potom rozpojte. Vraťte levé chodidlo k pravému, vytáhněte sedací kosti ještě jednou vzhůru do pozice psa hlavou dolů, najděte délku v páteři a potom pošlete obě kolena do podložky. Opatrně se vraťte do sedu na kolenou, vytáhněte sedací kosti vzhůru, stáhněte hýždě a položte dlaně na spodní záda tak, aby prsty směřovaly směrem vzhůru. Zakloňte hlavu. Najděte záklon v zádech, potom se opatrně vraťte zpátky, překřižte nohy za zády a narovnejte je před tělem. Najděte délku v páteři, pokrčte pravé koleno a překřižte přes levou nohu. Vytáhněte levou ruku vzhůru k nebi a zatlačte loket do kolena. Podívejte se za svým ramenem a zhluboka vydechněte.
S výdechem se vraťte zpátky a proměňte strany. Vytáhněte druhou ruku vzhůru k nebi a potom ji zatlačte do kolene. Potom se rozpleťte, vytáhněte obě ruce vzhůru k nebi a nechte tělo spadnout dolů ke kolenům do hlubokého předklonu v sedě. Vydechněte si. Uvědomte si všechny části těla, které se dotýkají země. Potom se opatrně obratel po obratli narovnejte vzpátky vzhůru. Pokrčte kolena a obejměte je. Zhoupněte se dolů na záda. Přitiskněte páteř k podložce. Obejměte se pevně. Uvědomte si svůj vlastní dech. Můžete zahýbat kyčlemi ze strany na stranu. Potom chyťte obě chodidla dlaněmi. Pokrčte kolena, přitáhněte je k podpaží a dostanete se do pozice šťastného dítěte. Snažte se tlačit sedací kosti dolů do podložky. Potom rozpojte chodidla od dlaní a narovnejte nohy před tělem. Položte dlaně vzhůru k nebi. Vydechněte si a uvědomte si aspoň jednu věc, za kterou jste dnes vděční, která vám udělala radost. Potom pokrčte obě kolena. Vytáhněte sedací kosti vzhůru k nebi do pozice půlmostu a spojte ruce za zády. S výdechem pošlete hýždě zpátky do podložky. Položte si kolena na jednu stranu a zvedněte se zpátky do pozice se skříženýma nohama. Sedněte si, najděte délku v páteři. Vytáhněte ruce vzhůru k nebi, spojte dlaně nad hlavou a pošlete nejdřív mezi oči. Poděkujte sami sobě za to, že jste pro sebe dnes udělali něco dobrého. Potom svěste ruce dolů k srdci, poděkujte všemu kolem vás a všem kolem vás za to, co se děje každý den. Já děkuji vám, že jste se ke mně přidali. Namasté.